Nathan versus Adam a Neb z ostrova do klece. Bojovali proti sobě v nejtvrdší reality show na světě. Teď se proti sobě utkají v nejtvrdším sportu na světě. Nathan je vlastně teraz na zápasnickom tréninku, tam ho týrajú, rýpu ho, takže naozaj chlapec dá do toho všetko, je tu dvakrát do dňa, takže vôbec to nepodceňuje a ide po túžbe výhry. Aj vyhrá ten zápas. Som Števo Vanovič, v Spartakuse trénujem asi každý deň už posledných 5 rokov. Zameriavam sa tu na grappling, na wrestling, MMAčko iba občas. Videl som, že už, toto, že už ich to trošku nudí, tak som dal Števkovi úlohu, 10 submisí, zvládol to asi do 4 minút a tam bol spokojný, viditeľne. Takže účel to splnil. Ja som si to užil, dúfam, že aj on troška, ale tak on je taký, že je na ňom vidieť, že si tieto tréningy užíva. Každú submisiu, ktorú človek naučí, tak sa z nej jednoducho teší. Hlavne keď mu tam nejako sadne do toho, čo trénuje, no tak je z toho úplne happy. So Števkom to bolo, že peklo, tak to ste videli, 10 raz sme ukončili a sa chcel brániť, ale to sa jednoducho nedá s ním, keď to robia už toľko rokov, tak to je jednoducho masaker. To je, keby ste ešte domlínu a vás to len mele sa naddychneš a zasa potopíš, takže to bolo, v jednom kole som bol. No. Dobrá rozcvička. 3, 2, 1 a začni makat. A pojď 5 minut na to, jo? Toto. Dneska jsme zvolili trénink na fízu, takže jsme trošku simulovali zápas, dali jsme to do 3 kol po 5 minutách s minutovou pauzou, kde si Adam musel šáhnout na dno a vystoupit malinko ze své komfortní zóny, abych taky i viděl, že to myslí vážně a nevystere se na to v průběhu té přípravy. Nebo těsně před zápasem, když tady ochutná to, že se mu chce zvracet a teď tam sedí a vypadá, jak vypadá. No. Že to myslel vážně? No, to všechno podle dneska to myslel určitě vážně. Nevím, tak já si myslím, že celou dobu posouváme mý hranice dál a dál. Minule jsem byl demotivovaný, to k tomu patří, jako jsem v hajzlu. Když dáváš 100%, tak se musíš sundat. Což znamená, že minule jsme mě asi sundali dost hluboko, což je asi dobře k tomu, abych pak mohl jít nahoru, protože je dobrý být dole, aspoň víš, jak je to potom být nahoře. To je super. To je super, jedem. Jedem. Já jsem 100% už jako za hranou toho, co jsem kdy byl, což znamená, že to je fajn a jdeme pořád nahoru. To je náš cíl. Myslím, že do zápasu zbývá 38 dní. Už se na to těším. Že by to bylo, je to jako začíná to být čím dál větší utrpení, ne jako v těch tréninkách, ale pro mě to začíná být neskutečná nuda. Je to pořád to samý. Já jsem si stěžoval na to, že vlastně chodím do práce, jak to bylo na hovno. Ty vole, teďka nevím, jestli zhodnotit, jestli nebylo lepší chodit do té práce, protože tam jsem vlastně zaměstnal hlavu. Teď vlastně chodím na tréninky a jenom spát. To je strašná sračka. Nechtěl bych být MMA fighter. Protože ta příprava je fakt na hovno, ty vole, fakt je to na hovno. Já mám rád život, miluju život, tohle není život. Ale MMA zápasníci nežijou život. Mí zápasníci nežijou život, nebo samozřejmě asi jo, ale ne určitě v té dvouměsíční přípravě. Je dobrý jako si ukrojit 2 měsíce ze života a pak z toho zbytek roku žít, jo? Já nevím, jestli zápasník odjede 3 zápasy ročně, tak tady kurva vidíte, že si pak zaslouží ten odpočinek, protože těch jejich 6 měsíců v roce fakt nežijou. Takže to je to, co já a Nathan vám můžeme ukázat a co vám můžeme dát. Já mám po tréninku a teraz nějaké papušky odnesem moje babičky rozprávkové, to je babička moje frajerky. Děkuji, děkuji, děkuji.
Takže tu máme obediček pre babičku. Pekne za 5 euro. Rozprávkové. Krásne. To som veľmi rád, že cením si takéto veci, že si môžem kúpiť jedlo. Že konečne mám peniaze na to, aby som mohol niekam ísť a niečo si kúpiť. Že som si to vážil, lebo pamätám si aj ja časy, keď som nemal tie peniaze a keď som sa chcel niekam napapáť na obed alebo tak, tak bolo mi to vzácne. Takže teraz si to cením, že som na také, akože poviem, úrovni, akože bežné, že sa môžem niekam napapáť alebo niekde proste na suši alebo niekde nejaké reštiky. Vážim si to, lebo není to proste samozrejme, že neviem, všetci má na to peniaze, aby mohli takto chodiť. A ja som strašne rád, že mám taký životný štýl, že si môžem dovoliť to jedlo. Tak preto som aj rád, že môžem takto potešiť niekoho, že prinesiem napríklad obed a je to také príjemné. Takže ukážem vám babičku rozprávkovú. Ale Pane Bože, čo to tu bude aj kamera? Ježišmarja svatána, chlapci moji, však to, ja už mu hovorím, len sa šanuj a dávaj do toho všetky síly, aby sa ti nič nestalo, lebo keď sa to všetko približuje, to je, lenže ja to nebude moc pozerať. Nebude to na Markize. Na Markize nebude to na internetu. Na internetu. Ale potom sa můžeš přijít s počítačem nebo s telefonem. A ja mu strašne držím palci, ja sa na ho teším, ja ho mám velice rada, aký bol môj syn. No a strašne je starším ľudom, Belgic je taký pozorný, na každého není namyslený športový typ, každého si váží. Je to tak? Je to tak, je to no, tak. No Bože chrán. Aj mu to teda prajem, aby sa mu aj darilo, aj teda, lenže práve každý vyhrať nemôže, to aj to je pravda, ale však snad to len. Natanko, čo by som ti zaželala? Naozaj všetko, všetko. Aby sa ti darilo stále aj po celý život a na tejto tvojej súťaži, aby si bol prvý, aby si vyhral, aby si dosiahol ten svoj cieľ, na čo sa celý život, o čo sa snažíš. Úprimne ti ze srdiečka prajem naozaj veľa, veľa šťastia. Ďakujem. Aj zdravia, no to je prvoradé. Takže konečne som sa dostal aj k behaniu. To je jedna z vecí, ktorú milujem a som rád, že vám môžem ukázať, pretože som teraz polku prípravy na to absolútne nemal čas, lebo som bol taký rozbitý, že sa to proste nedalo. Ale teraz už moje telo si zvyklo na všetky tie tréningy, údery do hlavy a ďalšie veci a môže k tomu pridať beh, lebo to milujem a je to čas vo mňa. Takže behanie je super, lebo tam vypneš hlavu a na chvíľku ujdeš z tohto celého sveta na telefónu a neviem na čo. Takže beh proste patrí ku mne a som rád, že konečne to zvládam a môžem si takto zabrať. Ja miluj život, život miluje mne. Já buduju hudbu, hudba buduje mě. Čau, já jsem DJ Friky, Adama znám z Wakeportu. Co je pro mě nástupovka, tak já jelikož mám nástupovky relativně jako dost často kvůli vystoupení jako pro sebe, tak to musí být nějaký antré, že jo? Musí to udělat nějakou atmosféru, musí to ty lidi vybudit, musí to ukázat, hele jo, pozor, třeba v tuhle chvíli je tady DJ Friky, anebo pozor, teď přichází Adam, tady tohle to je důležitý, prostě se nějakým způsobem jako na sebe upozornit a předvést. Chtěl bych tam do toho za nést i skreče, že by to bylo i vlastně jako z části vyskrečovaný, což možná tady si kousek ukáže. Adam říkal, že má hrozně rád věc, tedy Prahu, jako ten refrém miluji život, život miluje mě. Na našich vystoupeních ten refrém hrajem v takovém medley s Martinem a říkal jsem si, že by to vlastně by se hodilo i jako pro naše vystoupení a že je to jako dobrý nápad, protože to je všeobecně známá pecka, ten refrém je hodně říkající prostě a prostě jak jsem na tom začal makat, takže doufám, že to dopadne dobře a že to bude bavit nejen tedy Adama, ale i třeba lidi na místě tam, kde to bude hrát. Takže mě to nepřekvapuje ani ten zápas prostě. Adam má rád výzvy, když tomu, že Adama znám a vím, že prostě je to makáč, tak věřím, že to bude jako vtipný. No. Bohužel nebudu moc být asi na místě, pač ty bookingy jsou neúprosný, ale už teď mu držím palce a vím, že to bude dobrý. Je 9:00, jsme v Praze a tady to je Primark Gym, kam teďka do konce zápasu budu chodit trénovat, tak se pojď podívat se mnou, jak to tady funguje. Nazdar,
Sere mě, že mě limituje můj zdravotní stav, ale to prostě skvělý, kdybych to... Trošku na to nezávidím jeho věk, protože kdyby mě bylo 26, tak do toho šlapu ještě tisíckrát víc, baví mě to. Kolik je vlastně? 34 mě je. Že mezi máme 8 let. Ty vole, cítím se na 50, kurva. Akor po těch 3,5 měsících, ty vole. Oši, já nepůjdu do oktagonu, ale do penálu, ty vole. Ale mě je 34, Natanu je 26. Nechci se prostě vymlouvat, jako to není o tom, že jestli vyhraje Good Luck, jako ty síly jsou určitě vyrovnaný, on má, víme, že já budu asi možná větší muskulatura, což znamená, že by ho to mohlo vyděsit. Mrzí mě, že to nemůžu dělat na 100, že tam je nějaká ta, nějaký limit prostě. No. Dneska jsem měl teda možnost se mu víc věnovat a vidět, jak se posunul, jak mu to jde. Dneska jsme jeli jenom lehký sparingy, pak nějaký nácviky, wrestlingy, takedowny, něco si připravit na Natana, na soupeře a myslím si, že Adam za tu dobu, co tady je a je tady vlastně chvíli, tak udělal docela velký progres. Má výhodu, že se rychle učí, že co se mu ukáže, vysvětlí, tak jakoby většinou hned pochopí a hned umí. Že to je pro mě a za mě velká výhoda. Silná stránka, říkám, komplexnost, rychle se učí, říkám, postoj wrestling, jak krátce dělá, tak to vůbec není zlý a slabou stránku plně nemá, plně to na to a stažere úplně v tom brně.